Pojď mě říkat. Vítejte v suchém doku. No, ta loď. Tu, kde jste sehnali takovou loď? Připlavala, to je policejní. Čekaj, teď si vezmu tu židli. A tu židli někdo vyrobil? Mhm. Tyjo. Tady kapitán. No, dáš? No, Mariane, tyjo, ty to máš perfektně stylově udělané, člověče. A je ta helma. Já ta loď někde původně plavala? Asi jo. Ale jo, ale řekni mi někde na Berounce, nebo... Chlapi, a tady večer bude hrát nějaká hudba? A od kolika hodin, Mariane? Asi od 10. To už budeš spát. To ne. A bude tady technínko. Počkej. Tak no, Matadoři, jestli si pamatuješ ten sound systém tehdy v Ústí na poli? Jo, ještě jak zněl. Je to po 15 letech. To je 15 roků v Ústí, jak bylo ten... Co to bylo, taká technoparty? No, pusť tam nějakou provizorní. Lendo, nevyrušuj nás v práci. Dobře, takže kdy mám dorazit? 10. To je pozdě, tady... To bude spát už. Tady bude tma? Kůž. Thank you.
sebe. My jsme zavěsili tady nahoru. Co? Děda mi vyprávěl, že byl na 3D show a prostě všichni měli brýle a byli všichni zatření a navalovaní ty buchty i na HD, že se procházeli na HD buchta za úplně na HD, že byla třeba za Chaplina a tak, no. Viděl jsem a teď on říkal, že to bylo, že 3D se v tom dá malovat, že ta bílá se táhne dozadu a máme barvy dopředu. No. Který má to mám vyzkoušet? No. Ty úplně neuvidíme, že? Jo.